Takže vám dneska ukážu, jak si správně vybrat make-up, jak ho správně nanést a čím, a jak ho správně zafixovat. A já vám dám tady rovnou tipy na jednotlivý make-upy. Nespolehejte se na fixační spray jako na... Čau, já jsem Terka, vítám vás u dnešního videa. Tak jako před 3 lety a pak před 3 lety, tak jsem se rozhodla natočit opět video na téma make-up. Sice jsem video na tohleto téma už točila celkem 2x, ale já mám pocit, že se ta starší videa prostě už lidem nezobrazují. Hlavně jste mě k tomu donutili vy, protože opět mi chodí dotazy, jak mám vybrat make-up, jak mám vybrat odstín make-upu, tak aby mi seděl. Make-up mi flekatí, make-up mi šupinatí. Takže vám dneska ukážu, jak si správně vybrat make-up, jak ho správně nanést a čím, a jak ho správně zafixovat. A samozřejmě tady se dozvíte i ty top, který stojí za vyzkoušení. Jak si vybrat správně make-up? Jako první a nejdůležitější ve výběru make-upu je vědět, jaký máme typ pleti. Jestli máme suchou, jestli máme mastnou, a nebo normální. Když mám suchou pleť, tak si nebudu dávat make-up, který extrémně matuje, že jo? A naopak, když mám mastnou, tak si nebudu dávat nějaký, co je extrémně lesklý, když prostě tady to nechci. A ono se občas stává i, že takový ty hodně lesklý make-upy si úplně s tou mastnější pletí nesednou a třeba prostě nedrží na té pleti. Pak dále, jak chcete krýt, protože každý make-up má jiný krytí. Vy máte lehký, středně vysoký, vysoký, mám akné, chci, aby to nebylo vidět, chci to úplně zakrýt, tak použijeme plný krytí. Nemám žádný problémy na pleti, chci tak jako jenom tak lehce krýt, ale chci, aby to něco zakrylo, ale zase nepotřebuji nějak extrémně moc, tak použijeme střední krytí, anebo nechci krýt vůbec nic, chci jenom barevně sjednotit, tak použijeme lehký. No a já jsem si tady rovnou pro vás připravila make-upy s lehkým, středním a vysokým krytím. Make-upy s lehkým krytím můžu doporučit od L'Oreal Plumping Tint Serum, Estée Lauder Double Wear Sheer. Tyhle ty dva make-upy jsou hodně vodové a opravdu ty nekryjí, ty jenom barevně sjednocují. Můžou jenom tak jako lehce něco malinko přizakrýt, ale nějaký třeba popraskaný žilky, pupínky, pyhy, to vám nezakryjí. Osobně si myslím, že tohle je na léto úplná pecka. Pak tady mám dva make-upy, které jsou taky lehce krycí, ale jenom o trošičku víc kryjou. O malinko, fakt takový o stupínek a půl než ty dva předchozí. Je to Easy Drop od Fenty Beauty a BB Cover od L'Oreal. A jako další tady máme střední krytí. Tady vám můžu doporučit X1 Cosmetics, Laura Mercier, La Roche-Posay, Makeup Forever HD Skin. Samozřejmě na trhu je plno dalších make-upů, jak v drogerce, tak i v těch, no, v parfumerích. Ale tohle jsou ty, co tady mám vyzkoušený a mám je pořád při ruce a docela často je používám. A teď se přesuneme k tomu vyššímu krytí. Make-upy, které tady teďko mám, jsou středně vysoce krycí a některé jsou vysoce krycí. Close-up od značky Nabla, Superstay od Maybelline, Anastasia Beverly Hills a Estée Lauder Double Wear. To jsou make-upy, které hodně dobře kryjí, mám s nima skvělou zkušenost. Jediný co, tak Anastasia Beverly Hills, tak tady ten make-up je spíš takovej projasňující na rozdíl od těch dvou, který jsou spíš, od těch tří, který jsou spíš do matu. Takže tady to bude třeba ideální i pro ty, co máte suší pleť. Jinak co se týče typů pleti, tak třeba tyhle ty dva za mě jako super i na mastnější pleť. Já mám teda mastnější, ale furt bych se asi spíš s tím držela u té normální až suchý pleť. Jak vybrat správný odstín make-upu? Tady si dávejte opravdu pozor, protože jakmile zvolíte špatný odstín, tak je to vidět a najednou jste taková jakoby oddělená hlava od těla, jo, že to prostě k tomu nepasuje. Vlastně návod není nic náročného, prostě podle krku. Samozřejmě může se stát, že nenajdete úplně ten tip-top odstín, ale důležitý, aby byl co nejvíc podobný vlastně barvy vašeho krku, protože kdybyste se řídili třeba podle obličeje, koukněte se na mě, já mám obličej do růžova, takže kdybych se řídila podle obličeje, tak si vezmu make-up s podtonem do růžova, prdnu to tam, ale zase oproti tělu bych měla úplně růžový obličej, takže podle obličeje ne, podle krku, musí nám to krásně ladit, takže se takhle máznete a je to. Vezmu si tady 3 různý make-upy, no trošičku, stačí malinka to. A já už teď vidím, že ten make-up je na mě tmavý. Je hezky do žluta, ale je na mě tmavý, takže až se opálím. Když si budete vybírat ten odstín a budete si to takhle mazat, tak si nedělejte příliš silnou vrstvu, protože někdy se stává, že ten make-up po zaschnutí ještě tu barvu změní,
Takže je třeba vidět tu reálnou barvu toho make-upu. No a já vidím, že ten make-up je na mě světlejší tenhle ten. Taky si můžete všimnout těch tónů, že tyhle ty dva make-upy mají spíš tón do žluta, když to tenhle ten je spíš taková, no není to úplně růžová, spíš taková neutrální barva. No, co myslíte? 1, 2, 3, anebo 4. Ještě než vám to prozradím, tak schválně to napište dolů do komentářů. Ano, právě ten poslední odstín je nejblíže k mojí přirozené barvě. Make-up můžete nanášet dvěma způsoby. Jako ano, jsou tady 3 způsoby, 3. jsou ruce, ale za sebe... Ale pokud vám to bude samozřejmě vyhovovat, make-up bude vypadat skvěle, bude dobře zapracovaný, bude skvěle díky tomu i držet, tak prosím. Já to nemám ráda, protože nerada si ty ruce od toho patla, mě to hrozně rozčuje. A mě vždycky na to zapomenu, že já mám od make-upu a na něco sáhnu. A někdy sáhnu na něco bílého. Takže máme na výběr ze dvou možností. Štětec a nebo houbička. Tady doporučuji si vyzkoušet obě varianty, abyste zjistili, co je pro vás nejlepší. No i na některý make-upy se hodí spíš houbička a na některý zase spíš ten štětec. Třeba na ty vodovější doporučuji spíš štětec než houbičku. Taky doporučuji používat houbičku v případě, že máte suchou pleť a máte šupinky, protože když budete používat štětec, make-up vmetete vlastně pod tu šupinku a tu šupinku zdůrazníte. Když to houbičkou, to jakoby uplácnete. Je to nechutný, ale je to tak. Nanesu si make-up na hřbet ruky. S tím make-upem se setkávám poprvé, nevím, co od něj očekávat. I vím, že jenom, že má střední krytí. Čili jsem si dělala jednu pumpičku a tím mám vlastně nad tím kontrolu, protože vždycky můžu přidat. Ubrat už ne. A když bych toho dala až moc na tu pleť, tak ten make-up nebude mít šanci se sednout, nebude dobře držet, bude se třeba lesknout a bude se slévat. Naberu si takhle stranou. Jo, vidíte, že se takhle rozpracovávám vedle na všechny štětiny. A začnu zlehka, netlačím na to, nějak na to netlačím, štětec držím spíš na konci. Protože tím se mi lépe s tím pracuje, protože kdybych to držela tady, budu to dělat spíš zápěstím celým a za chviličku mě bude celá ruka bolet. Když to držím takhle, to držím vždycky 3 prsty, nebo se jenom takhle trošičku opřu a jedu jenom těmi prsty a ruka mě nebolí. Jedu krouží, pohyb sem a tam, 1, 2, 3. A samozřejmě roztírat do ztracena, žádné ostré linie. Zase si tady od toho místa odeberu, i když je to hodně málo, vždycky z toho berte. Pořád je to nějaké množství, které můžete použít. A je to. Houbičkou si vyberu to zbylé množství. A samozřejmě houbičkou to poplácávám. Výhoda houbičky je za prvý ty šupinky, za druhý snadno s ní můžete vrstvit než se štětcem a nevýhoda, že vám žere make-up. Ne moc, ale žere. Výhoda štětce zase je, že se dostanete do každého záhybu, do každý rýh na obličeji, do každý vrásky, kamkoliv se s tím dostanete. Nevýhoda, může vám to zanechávat čáry na obličeji, takže s tím máte zase trošičku práce. Každé má své plus a mínus. Záleží, který mínus hodláte tolerovat. A tady můžete si všimnout právě, jak mi krásně ten make-up barevně sedí. Dávejte si záležet kolem pusy hodně. Tam, kde se často stává, že se make-up slejvá, aby tam vrstva toho make-upu byla co nejtenčí. A taky si můžete všimnout, co tím myslím, když říkám, že ten make-up má střední krytí. Já mám tady vlastně červený tváře a červený nos. A není to úplně zakrytý. Furt to vykukuje, byť je to takový hodně jemný, nějaká nedokonalost jemná, ale vykukuje mi. Občas mi chodí prosby o radu, že vlastně chcete make-up, který fakt jako hodně dobře bude krýt, ale bude přirozený a nebude na pleti téměř jakoby poznat. Jo, že bude prostě přirozený. To jako kdybyste chtěli, aby svítilo slunce, ale byla tma. Spíš se zaměřujte na to, než přirozený, aby to nebylo poznat, aby jako jo. Řekněte si, mám make-up, ano, ale hele, ten sakra dobře vypadá, to vypadá fakt dobře. Chtějte právě, aby se vás ptali, wow, co to máš za make-up, ten vypadá super, ten musím mít taky, jo?
Korektorům teď nebudu věnovat vůbec žádnou pozornost, tomu budu věnovat samostatné video. Make-up máme tedy nanesený na celém obličeji a teď se vrhneme na fixaci. Fixace make-upu pudrem je velmi důležitá, protože tím se zajistíme, že nám ten make-up bude dobře držet na místě. A samozřejmě, že vám ukážu i pudry, které za sebe doporučuju. Z těch presovaných to jsou Fenty Beauty, NYX, Dermacol, Gabriela Salvet a Rimmel. A z těch sypkých Anastasia Beverly Hills, Vipera, MAC, X1 Cosmetics a Airspun. Presované pudry jsou dobrý do kabelky, za sebe doporučuju právě na takový to poupravování během dne. Já se dělám takzvaný baking, což jistě znáte, dává se vlastně trošičku víc pudru na místa, která potřebujete co nejvíc vlastně zafixovat, což je, kdy to je vlastně pro vás nejdůležitější. A k tomu já využívám právě sypký pudry a miluju je. Takže já za sebe doporučuju používat sypký pudr na doma, kde si vlastně vytvoříte ten make-up, zafixujete to a pak si hodit do kabelky presovaný pudr. Máme transparentní pudry, to jsou pudry, které vlastně vám nedají žádný pigment, jsou jenom na to zafixování. A pak máme pudry s pigmentem, někdy tam mají střední krytí, někdy tam mají vysoký krytí. Jsou to pudry, které vlastně krom fixace a matu vám dodají ještě krycí vrstvu navíc. Já vám samozřejmě ukážu fixaci oběma způsoby. Když budete fixovat pomocí presovaného pudru a štětce, tak určitě nechci vidět tohleto. Ne. Nemáte jistotu, že ten pudr je dobře nanesený, že je dobře zapracovaný. Prostě to tam jenom takhle naflákáte a je to. Ono to sice bude na chviličku matný, ale nemáte tu 100% jistotu, že to bude dobře držet a že se třeba za půl hodiny nebo za hodinu nezačnete lesknout. Vykašlete se na obří štětce. Dobře, nějaký takovýhle veliký vlastníte. Takže nabereme, zmáčkneme, ať je pevnější, a začneme takhle vtlačovat ten pudr do make-upu. My právě musíme si zajistit to, že ty dva produkty se dobře spojí. Uděláte šup a už ta větší vrstva je tady a postupně se nám ztrácí, jo? Takže nabrat a takhle jedno místo, pudr, další místo, jo, a vtlačovat, bum, bum, bum. Upřímně spíš doporučuji používat na to fixaci, hlavně toho středu obličeje, takhle malý štětce, že se s nima krásně takhle všude dostanete. Pak třeba můžete větším štětcem jenom takhle trošičku projet ten obličej, abyste případně zapracovali nějaký uvolněný pigment, ale to je tak všechno. A teď teda sypký pudr. Já použiju od značky Airspun, k tomu mám takovouhle velikou labutinku, jo. A dělám to tak, že si ten pudr vysypu do víčka. Z tady toho sítka to naštěstí vypadává velice snadno, normálně si to sítko z toho vyndávám, ale tady naštěstí to propadá dobře. Tak a buď to si takhle budete vždycky nabírat a postupně vtlačovat, anebo uděláte ještě něco, naberete větší množství, takhle to vtlačíte, necháte to takhle bejt, jo, vypadá to sice divně, vypadá to strašně, vypadá to, že budete mít i větší spotřebu pudru, ale nebojte se, ne, nebudete. Ono pak i časem odhadnete, kolik toho pudru tam máte nanést. Ta vrstva make-upu si totiž pobere veškerý ten pudr, co dokáže pojmout, a vlastně ten zbytek, co vám tam zůstane, a většinou prostě to bývá fakt jako téměř nicotný, tak to už jenom smetete. Jo, a máte tím pádem jistotu, že ten make-up teď bude dlouhodobě krásně zafixovaný a bude dlouhodobě i matný. Mezi tím, co se vám ten pudr vlastně vpejká do toho make-upu, tak můžete namalovat si oči, obočí, jo, a pak prostě, když si všimnete, že už víc ten pudr se vlastně nevpéká, jo, že vám tam nemizí, tak už to můžete smést. Nechala bych to tak 5 minut, no, maximálně. Obočí namalovaný, pudr vpečený, takže ho teďko můžu smést. Můžete se teďko všimnout, že toho pudru tam mám o něco míň. To znamená, že on se mi krásně vpekl a to, co mi tady zůstává, to málo, co mi tady zůstává, to jenom takhle poplácám. Já tím i zarovnám vlastně ten povrch. Tip pro vás, co to přeženete s pudrem. Fixátor. Nespolehejte se na fixační sprej jako na to, co vám vlastně ten make-up zachrání, to, co vám ten make-up vlastně udrží na té pleti. Samozřejmě máme tady fixátory, které dokážou ten make-up fakt dobře udržet, ale pokud zanedbáte skincare, zanedbáte aplikaci make-upu nebo i samotný výběr, samotnou fixaci pudrem, tak nějaký setting spray vás fakt nezachrání. No a pokud se stane, že to přeženete s pudrem a teď prostě vypadáte, jako kdybyste strčili hlavu do mouky, tak právě tady ty fixační spray, ty setting spray jsou naprosto skvělý, protože vám stáhnou
ten příliš pudrový efekt na té pleti. Tak to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že vám pomohlo. Doufám, že jste dostali třeba odpovědi na různé vaše dotazy ohledně právě výběru či aplikace make-upu. Každopádně budu teďko zase dělat takovéhle update mých videí. Něco možná ještě přidám, něco, co jsem třeba ještě nikdy netočila, nebo něco update tak, že prostě k tomu ještě přidám něco navíc. Napište dolů do komentářů, jaký video byste si přáli vidět jako další a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.